Ahojte, já vás se svým slonem vítám u druhého dílu ze série Safari Squarecraft. Pojď. Ježiš, já narážím tady do žirafy. No, tak nebudu to okecávat a ukážu vám baráček. Zavedem dveře. Tady mám dvě okýnka. Teda okýnko, okno jedno velký, ty krása, skleněný stropy, to je... Tady mám další velký okno, ještě jedny dveře a tady mám ještě jedny dveře, ty kráso. A tady mám tajný vchod, kdyby mě honil nějaký cizí lev. Postavil jsem si nový barák, protože ten starý se mi nikde vytratil, normálně vytratil prostě. Jo, tady je můj slon. A za ním jdou moje dvě žirafy, jo? Jo. Novinka je tady taková, že tenhle barák má dvě místnosti, jak vidíte, a garáž na auto. Normálně nasednete, i když já budu muset zase parkovat. To radši ne, protože budu, kde jste? Pojď, nasedneme na tebe a jdeme pro nějaké olova. Musím si pamatovat tuhle cestu, protože... Hele, ale vy. Pojď, vezmeme. Vezmeme si lva. Tady. A jedeme na lvovi. Jedu na lvovi proto, aby mi ho nikdo neukradl. Slon je nikde, že jo? Můj minulý baráček, to vidíte na videu, byl celý ze dřeva. Tenhle je z trošku horšího materiálu a to z písku. A já musím najít slona za boha, protože... Slon, to je jako docela... zvíře... který je lehký najít. Jo, máme tu lvy. Tady je slon. To je možná i ten můj. Tak jo, tak si... Vezmeme lva, teda, co to zase milu, slona a jedeme zpět domů. Hele, druhý auto, že bych si vzal druhý auto, jo. Běžíme zpátky domů, zpátky po cestě. Jo, tady je vchod. Tak teď se stoupím ze slona a skočím tajným vchodem domů. Opa! Řekněte, tohle sice není klasický Minecraft, ale řekněte, kdo dělá do baráku v Minecraftu tajný vchody. Tímto zdravím mého kamaráda a kolegu youtubera Lukáše. Zdravím tě, Lukáši. Řekni, děláš tajný vchody do domu? Ne, můj slon, tamhle.
proč levituje, dobrý. Dobře. Tady na tebe můžu koukat. Pojď sem. Já cuknu trošku s autem. No, trošku. Pojď. Pojď, pojď. Dobře, tak slona tam dávat nebudu. Ale za co tam s autem? Bacha, kamaráde. Tady. Hej, teď jak jsem se trefil. No, netrefil, protože mi... Dobrý. Víš, slon mi s tím otáčí. Jo, nějak jsem tam. Ježiši, ježiši. Jo, dobrý. Jo, to je ono. Konečně jsem, jo, teď counem kousek ještě dozadu a hop, yes, a auto máme na místě, jo, zvládli jsme to, zlatíčko, zvládli jsme to. Proč mám otevřený dveře? Mám auto zaparkovaný, otevřený dvere. Je slon, další. Jo, to je ten první. On se vrátil zpátky domů. Dobrý, tak jo, tak mám dva. Tak vás se svým sloním stádem. To by byl nejlepší nápad, postavit jim tady takovou prostě ohrádku velikou. Tohle. Tady uděláme takový rozestupy. Tady. Tady přicvakneme. Hop. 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 Tady. Ne. Dobrý. Jo. To je ono. Tohle. Tady. Tady. Ty. Dobře. Tak jo, tak máme ohrádku pro moje dva slony.
Tady. Pojďte sem, kuci. Ne! Kurňa. Plus. Plusnem toto. Popojnem. Ježíš, zahytí slonů. Dobrý, tady. Ne. Jo, sloni stojí. Ve ohradě. Dobrý. Tady. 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 A ještě tady. Hotovo. A máme slony v ohrádce. Tady postavíme ještě druhou. Ne. Tady. Ne. Tady ne. Tady. Dostat. Sakra. Zajímavý. To vůbec. Yes, konečně. Jo. Tady. Jo. Tady, ano, tady uděláme. Jo. Tak, koupíme si další. Tak jo, koupil jsem si. I když, já jsem si to nemusel kupovat, já jsem blbec. Ne, tady, ne, já si to sem nahoru. Tady, jo. Je ono, tohle vemem, tohle vemem. Tady. Tady. Ne! Kur. Ně. Nevadí. Doplníme energii. Kamaráde. A proč jsem si na tě sedl? Tady. Já chci. Ne, já chci přijít k tomu. Tady ne. Tady ne. Plus ne. To vůbec. Mi to vůbec nejde. Ty kráso. Tak máme aspoň část tedy. Já doufám, že mi ti sloni z toho nebudou chtít nějako. Jo. Jo. Že mi z toho ti sloni nebudou plus. Ne. Jo. To je ono. Plus. Jo. Ne. Jo, hurá. Ne, kamaráde. Proč? Jo. No, tak ohrada pro slony to. Jo.
tady. Kamaráde. Ale já s tebou pak dojedu do té ohrádky, hop. Šíale dodělám. Tady plus je, tady plus ne. Tady ne, tady ne. Plus jo. Tady plus jo. Yes, tak máme ohradu pro slony. Teď sem dovedeme ještě tohohle druhýho. Sakra, potřebuju. Ale. Já. Udělám hop. Tohle vyhodíme. A tady uděláme vchod pro slony. Tady. A zajdeme se slonem do výběhu. A yes, máme slony ve ohradě. Děláme. Ne, já chci... No tak. Jo, máme. Máme výběh pro slony. Tady. Tak. To je bylo k dnešnímu videu. Postavili jsme výběh pro slony. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Ahoj!